18 nakažených nemocí COVID-19 je momentálně v Tatiné. Život v obci se zásadně změnil. Hasiči museli evakuovat 3 patra ubytovny. V bývalém hotelu Škoda v Plzni hořelo. Chodské slavnosti ovlivnila koronavirová situace. Pouť ke kostelu svatého Vavřince ale chybět nesměla. Tatina na severní Plzeňsku je dalším epicentrem nákazy koronavirem v kraji. Po rodinné oslavě tam hygienici odhalili 10 nakažených lidí. Od té doby se tam život změnil k nepoznání. Já si myslím, že lidi tady po okolí se jako strachujou, protože jo, nejsou vidět tady žádný auta, nikdo nechodí. Na návsi v Tatiné to teď vypadá jako ve městě duchů. Už minulý týden hygienici nařídili lidem povinné roušky, zakázali jakékoliv srcování, včetně sportovních a kulturních akcí. Zavřené jsou radnice, obchod i hospoda. Lidi mají asi nejspíš prostě strach, no, vycházet ven a tak. No, je to strašný, jo. Co vám můžu říct, nic jinýho. Doporučili jsme občanům, aby vycházeli jenom v rouškách, aby dodržovali zvýšenou hygienu a omezili sociální kontakty na nejnižší možnou míru. O víkendu se v Tatiné konalo celoplošné testování obyvatel. Test musel podstoupit prakticky každý. V podstatě jsme nařídili další nebo naindikovali další odběry u všech obyvatel, kteří mají trvalý pobyt na území této obce. Zatáhli jsme do toho samozřejmě i chataře, kteří tam dlouhodobě pobývají, takže se nám podařilo sestavit zhruba seznam asi 211 obyvatel. Bylo to tady fakt euforický, jo. Výsledky testů byly známé v úterý. Odhalili dalších 8 nakažených. Všichni mají bezpříznakový průběh nemoci. Takže nyní máme v obci 18 pozitivních případů. Všichni jsou podchyceny, jsou v karanténě, i ty jejich rodinné kontakty. Z začátku, jak to vypadalo, spíš takový ten katastrofický scénář, to se naštěstí nepotvrdilo. Takže myslím si, že to bylo rozhodně dobrý opatření, že se většina obyvatel mohla uklidnit. A ty, kteří jsou pozitivní, tak alespoň víte, na léčen jsou a můžou podle toho se zařídit. To ale neznamená, že má Tatiná vyhráno. Všichni jsou v inkubační době a proto bude v obci ještě jedno plošné testování těch, kdo měli první výsledek negativní. Takže se tam můžou potom ty pozitivní zachytit znova. Jinak jako neočekáváme teda, že bychom tam zvyšovali tu razanci těch mimořádných opatření. Druhé testování obyvatel se bude konat příští týden. Bývalý hotel Škoda na plzeňském jižním předměstí zachvátil požár. V budově, kde se v současnosti nachází ubytovna, začalo hořet v kuchyňce v 8. patře včera po 4. hodině odpoledne. Na místo vyjeli hasiči, kteří evakuovali 10 lidí. Nikdo neutrpěl žádná zranění. Přítomnost cerkárií v Jesenické přehradě na Chebsku potvrdili krajští hygienici. Cerkárie je kožní parazit, který proniká do kůže a způsobuje vyrážku a puchýře. Pracovníci krajské hygienické stanice tak označili vodu v oblíbené vodní ploše za nevhodnou ke koupání. Podle chebského deníku se tam i přesto stále koupou lidé. Plzeňští hokejisté zvítězili v 5. zápase poháru Generali Česká Cup na ledě Kladna 5-2 a uchovali si tak šanci na postup ze skupiny. Výhru jim zajistila povedená třetí třetina, v níž se gólově prosadili svěřenci kouče Čiháka hned 3x. Vůbec poprvé se v brance Škodovky představil Dominik Frodl, který se vrací po zranění z konce uplynulé sezóny. Já jsem tak nějak odtrénoval naplno 4 poslední dny a bylo to znát, ale jsem rád, že jsem se do toho vrátil a hlavně jsme vyhráli. Chodské kroje, chodská muzika, pouť ke kostelu svatého Vavřince na Veselé hoře. Tím vyvrcholily letošní chodské slavnosti v Domažlicích, které významně ovlivnila pandemie koronaviru. Při dnešní nedělní mši svaté zde na Vavřinečku se projevila ta účast jako víceméně každoroční, ale je obohacená o něco více krojovaných, protože jsou zde zmiňované soubory z Mráková, Postřekova a z dalších obcí. Tím je vlastně obohacená tato událost jako taková a hlavně se tak trochu vrací do období třeba 19. století. A mně se to líbilo strašně moc, protože se mi líbí, jak ta tradice katolická je tu živá. Kolik lidí si dá práci to připravit, vzít si kroje. A musím říct, že jsem se cítila překvapivě usebraná. Takže já jsem úplně nadšená. Letošní chodské slavnosti byly velmi odlišné od těch, které znají lidé z před
předcházejících let. Zejména se přesunuli na internet, kdo je jaksi milovníkem folkloru, tak si ho může i dodatečně pustit, může sledovat dlouhé pořady se všemi soubory z našeho regionu, to si myslím, že je velmi přínosné. A co se týče samotných živých chodských slavností ve městě, tak ty spíše byly takovými setkáními na náměstí mezi jednotlivými soubory, v pivovaru, anebo právě zde na Vavřinečku, kde u kostela dnes v neděli vystoupí všechny zdejší národopisné soubory. Tradičně chodíme na Vavřineček a co se týče jako na náměstí, co se děje, tak to maximálně procházíme staroměstský jarmark. Ale jako na atrakce to nechodíme. My chodíme tradičně na mši, takže nás se to nějak výjimečně nedotklo. Je to netradiční, chybí tady to velké množství folkloru, ale i tak si myslím, že se povedli na ty možnosti. No, řekl bych, že prožívám daleko líp než ty předtím, protože předtím mi to přišlo jako masovka. Teď se to zase zpátky vrací k tomu, jako že co si udělají lidi, tak mají, včetně zábavy, všeho. A není to prostě masová záležitost. Neštěstí se stalo včera odpoledne v plzeňské Boškovské ulici. Ze střechy činžáku tam spadl 50-letý dělník. Cizinec, který na střeše pracoval, utrpěl po pádu z 10 metrů velmi vážná zranění a i přes snahu záchranářů na místě zemřel. Hořící kombajn hasili ráno hasiči u Lipové na Chebsku. Zemědělský stroj začal hořet při sklizni. Oheň spálil i kus pole v jeho blízkosti. Řidič kombajnu naštěstí stihl včas vystoupit a vyvázl ve zdraví. Požár pravděpodobně způsobila technická závada. Škoda atakuje 6 milionů korun. Auto s vlakem se srazilo na nechráněném přejezdu v Nejtku v Krušných horách. Po nárazu sjelo auto z 20-metrového srázu. Ze 4 pasažérů odvezla sanitka do nemocnice jedno zraněné dítě. Ve vlaku nebyli žádní cestující. Provoz na trati byl obnovený za hodinu a půl. Plzeň bude mít novou pamětní desku. Ta připomene srpnovou okupaci v roce 1968. Uložena bude za přítomnosti plzeňského biskupa Tomáše Holuba a primátora města Martina Baxy. V pátek 21. srpna si připomeneme smutné výročí okupace Československa komunistickými vojsky. Město Plzeň se rozhodlo připomenout tuto událost tím, že bude odhalena na náměstí Republiky pamětní deska, která bude vložena do dlažby náměstí Republiky. Odehraje se toto slavnostní setkání v 11 hodin. Já bych určitě chtěl Plzeňany na tuto akci pozvat, protože bez pochyby mnoho lidí si ještě pamatuje to, co se tady 21. srpna odehrávalo. Chceme si tuto událost připomenout 21. srpna v 11 hodin na náměstí Republiky.